Na Vánoce jsem dostal třetí generaci chytrého prstenu Oura Ring a byl z něho naprosto nadšený. Dnes, o 8 měsíců později, už to vidím jinak a může za to jediná drobnost. Na papíře se jeví Oura Ring jako téměř dokonalý produkt a bývaly časy, kdy jsem kvalitu tohoto prstenu přirovnával k výrobkům o teplu. Poměrně malá a mladá firma dokázala do takto maličkého těla vecpat celou řadu spolehlivých senzorů a přitom zachovala stylový vzhled a nízkou váhu, tedy alespoň podle mě. Výsledkem je vyvážený koktejl extrémně užitečných funkcí, které zlepšují kvalitu života a dokážou pomoci v mnoha směrech. Já osobně jsem za tu dobu nošení zaznamenal daleko lepší kvalitu spánku, protože jsem dostupná data pozorně sledoval a učil se z nich. Navnímal jsem trendovku a zjistil, v jaký čas se mi nejlépe usíná a co na to má vliv. Ať už jde o pití, jídlo, nebo třeba čas u obrazovky. A ačkoliv Oura není samospásné řešení, je to skvělý gadget, když mu tedy věnuješ svůj čas a energii. Veškeré mé závěry jsou ale založeny na dostupných datech, což se ukázalo být po zkušebním 6-měsíčním období jako velký problém. Věc se má totiž tak, že třetí a tím pádem i nejnovější generace tohoto prstenu potřebuje ke svému správnému fungování měsíční předplatné. A to není vůbec levné. Jen si to vem, dáš za produkt nějakých 419 eur, tedy 10 000 korun, a aby ti vůbec fungoval, musíš dál pravidelně platit 6 euro. Celý proces změny ze zkušebního předplatného do standardní verze je přitom krásně nenásilný. Oura začne sem tam upozorňovat v aplikaci, že člověk přijde o nějaké ty výhody a pošle jediný e-mail. No a pak se jedno ráno zbudíš, vezmeš telefon do ruky, otevřeš Ouru pro synchronizaci dat a v aplikaci nenajdeš nic jiného než 3 čísla. Když jsem to poprvé viděl, tak jsem si řekl, ha, jasně, Oura má výpadek, zkusím to později. Ale oni po pár hodinách nenaběhla žádná data, na která jsem byl zvyklý. Místo toho mám před sebou naprosto prázdnou aplikaci se 3 čísly, které jsou bez dodatečných informací bezpředmětná. Vidím svoje readiness, to, jak dobře nebo špatně jsem se vyspal a úroveň aktivity. Nemůžu si ale cokoliv z toho rozkliknout a analyzovat. A teď, aby bylo jasno, nepotřebuji v základu všechna data jako u předplatného, ale alespoň něco by tady mohlo být. Tak třeba historie. V placené verzi vidíš i data z předchozích dnů, což je pro měření nějaké změny a trendovky naprosto zásadní. Dále dokonce nevidíš, jak dlouho jsi spal. Stačil by mi obyčejný počet hodin, ale kde nic tu nic. A to je pro mě asi ta největší ironie, protože pokud má něco Oura dělat naprosto příkladně, tak měřit spánek. A je přece fuk, jestli jsem předplatitel nebo ne. No a v této fázi mi dochází, že Oura je bez předplatného jen předražené těžítko. Než se ale posunu dál, rychlá suvka. Tohle video není jakkoliv sponzorováno a já budu moc rád, pokud budeš odebírat můj kanál a klikneš na zvoneček. No a pokud už mou tvorbu sleduješ, budu se moc těšit na komentář. Víš, jak se to říká? Když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Oura ti dá ochutnat, jaké to je mít všechny ty pokročilé funkce a pak tě nemilosrdně zařízne. A vlastně by se nebylo nač stěžovat, kdyby dostupné metriky nebyly tak strohé. V tomto ohledu to na mě jako zákazníka nepůsobí příliš dobře a nějak si neumím představit, že by něco takového předvedla větší zavedená společnost. A já se ptám, je to opravdu směr, kterým se chce firma ubírat? Co kdyby na podobný systém přišlo více výrobců elektroniky? Princip, že si zaplatím za drahé zařízení a pak ještě budu za jeho používání platit, se mi prostě příčí. Jak by to vypadalo třeba u aut? Koupím si fáro, půl roku s ním jezdím a jednoho dne se mi sníží výkon na polovinu, nebo ještě lépe na čtvrtinu. Tohle by snad neprošlo ani u Tesly. Tak či onak, člověk během nákupu s tímto souhlasí a nedá se s tím nic moc dělat. Smutným faktem je, že Oura na svých stránkách nijak explicitně nekomunikuje funkce svého produktu po vypršení předplatného, což je podle mě další kámen úrazu. Věřím, že by si nákup mnoho lidí rozmyslel, zvlášť skoro rok zpátky, kdy byla třetí generace dostupná teprve chvíli a nikdo tehdy nevěděl, jak takový produkt bez předplatného vůbec funguje. Jedna z mála zmínek je třeba tady u FAQ, ale to je tak nějak vše. A jak vidno, nejsem úplně jediný, koho toto chování štve. Na YouTube jsem narazil hned na několik podobných videí, Reddit tím taky žije a internet je plný článků. No a co s tím? Já osobně se smířil s pravidly Oury, ale už teď vím, že další prsten bude od někoho jiného.
Poslední dobou vzniká hodně zajímavých projektů v čele s Ultra Human Ring, který nabízí de facto to samé za lepší cenu a bez předplatného. Takže, ačkoliv je Oura Ring jeden z nejlepších gadgetů, který jsem kdy vlastnil, podporovat podobné obchodní praktiky nehodlám. A pokud právě stojíš před rozhodnutím, jestli si Ouru koupit nebo ne, doporučuji se dvakrát zamyslet. Při objednávce je lehké nad tímto mávnout rukou a říct, že to budeš řešit až za půl roku. Ale věř mi, může tě to pak štvát. Zvlášť ve chvíli, kdy začneš počítat, kolik měsíčně utrácí za nejrůznější předplatná. Protože to není jen Oura, v domácnosti můžeš mít Netflix, Disney, Spotify, ono se to umí hezky sečíst. To už bude ale ode mě tento týden naprosto vše, já moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na více platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mě najdeš. Schválně mi do komentářů ještě napiš, co si myslíš o podobných praktikách ty a jestli by si z Ouru i přesto pořídil. Tak příště. Thank you.